Maria, jeď. Já si tady včera dělám prdel s chlapa, co se to nemohl rozjet a... nám to nevyšlo úplně. Berem, zkusíme je. My jste dva. No. Růžo, ještě. Ještě. Ty jsi šikovná. No, ty s přehledem. V 80 metrech zahněte doprava. Zamin odazva Bosas. Po 80 metrech tu přejedu polovinu obyvatel. Kurva, dej si ty nohy někde. No. Krávy, krávy, jak si vlastně povídáte, krávy. Jak na všemu autu. Nebudu na vás trubit. Ses ty čupky! Vtisně, kdo se snaží další. Sartu, na ta. Jsem věděl, že to bude sranda, ale je taková. Stay near the hotel.